Dark Part 3. Super, super. Snad jsem slyšel dobře. Dokonce už funguje i zvuk. Čus, čus, čus. A jeden hezky potichu. I když ta tvoje televize je fakt hlasitější. Máš tohle, co stojí. 3, 2, 1, myš na hlavu teď. Oni zařvali nebo zařval tvůj táta, tyjo? To byla televize. To je to samý. Počkej. Co je? A to je AKčko, tak nic. Jo, počkej, co to mají za zbraně? Jen AKčko, jo? Tak ne, tak nic, no. Ježiš, kulomete. Uvidíme, jak to je dobrý. Tak pojď, jsou tady, ne, nechoď. Jo, hezky se pokrčím a máš toho... Napravo mám. Koho máš? Napravo, tak jo. 3, 2, 1, teď. Já se nabiju. Zatím to jde dobře. Doufám, že jsem slyšet. Čili kamery musíme taky ničit. Jo, kde je ta kamera? A se, byla kamera se seklo. No dobrý, pár, že se to rozjelo. Jo. Máš jí? Ty vole, tak na 5. Na 3. Není v tom rozdíl. Já, chci říct, je v tom stát rozdíl. Aha, tady někde bude kamera. Já vím, je na druhé straně místnosti. Ale počkej. Počkej, já jí vem. Ty, tak. Problém. Jo, bereš mi moje kamery. Počkej, tady někdo bude určitě. Je tam kamera, bacha. Kde? Já bych... Bude to ještě nějaký člověk tady bude určitě. Nevím proč, ale jak jsem připojený na tvým serveru, tak si nepřipadám dobře. Najednou si připadám, jako kdybych měl, jako, že jednou za čas přijde nějaký menší lag. To se mi taky stávalo. To je tím, že oba dva nemáme úplně nejrychlejší spojení. Hej, podřízni ho. A jak, F-kem? Jo. To vypadá hezky na tom videu. Bacha, počkej, vidíš ten stín? Jo, člověk. No, sněl, ale... Hej, dostal jsem se někde takhle daleko. Počkej! Kamera no. Tam byla. Vždyť já ji rozbil. Aha. Ale on si mě všimnul. Já si nejdřív zabít člověka. To už je jedno. Tak já beru teda kulomet a půjdu ne, první, jo. Ne, půjdem tajně, furt s tlumičema. Hej, sorry, ale jak můžeš jít tajně, když takovýhle alarm? Beru kulomet. Tak počkám. No, je možný, že se na ten kulomet i zvyknu. Já se vezmu AKčku. Ale nemá zaměřovač, to mě trošku štve. Jop. No to stejně resetuje, až bude. Ono to má takovej dobrý zaměřovač. Škoda, že to tak... Ej, ale že takovýhle zaměřovač není i v mulťáku. Teda jako, že tam jakože je, ale nefunguje takhle dobře. Tentokrát já budu asi v prvního autě, ne? Nebo... tak znova. Ne. Ještě se nenastupuje do aut. A jo. Hej, ale pak. Tak po pátý, tyjo. Po čtvrtý, jo, po třetí, já nevím, po klikátý. A co? Co? No pořád, co jsi tam dal za obtížnost? Já ani nevím. Považ se, jestli to bude hard, i když možná to, ať možná to i dáme na hard. Nevíš, dali jsme to už někdy na hard. Ne. Pokud vím, tak se to vždycky nějak... Seklo, laglo, posralo. Ano. Au. Bol. Jo, oni jsou tady. Thank you.
Nechoď sem, je tam granát. Kam nemám chodit? Dobré. Tak nevylízej. To je nějaká sniperka. Hmm, tady tu sniperku beru. Aaaa, porku, ty se měníš. Den ode dne. Úplně jiný člověk. Tak si říkám. Nejdřív jsi na sniperku ani. Ani, ani konečkem prstů neto se nedotkl. A teďka? Stejně tak jako řízení helikoptéry, ať už jakýkoliv hře. A to ještě jako v Battlefieldu je jednoduchý řídit helikoptéru, zkusit to farmě trojce. Ne, tuhle místnost nenávidím. V pohodě, jdu snipy. No, taky jste měl sniperku, když se nám to naposled seklo. Problém je, že já vůbec nikoho nevidím. Já už to vidím. Ty jsi mě ho vzal. Co říkáš? Nic. Když střílím z kulometu, tak tě není slyšet. Mhm. Možná to dám míň. Já jsem to předtím dával hodně hlasitě, protože jsem si myslel, jako, že ono to totiž bylo hrozně to potichý. Vlastně nešel zvuk, ale to je. A když teď je taková řežba, tak mě není slyšet. A je to já mám ještě trochu míň. A ještě trošičku míň asi. Nevím. Já nemám náboje. Se podíváme. Tam to na 50%. Jak nemáš náboje? To šli náboje. Bedna s municí je tamhle, kousek dál. No, tam je hrozně vojáků. Covering fire. Go, go, go. I cover. To je trochu jak tábor, ty vole. Jdi, kryju. A já jsem byl velice, velice dokonalý. Vždycky jsem zalež. Jdi, kryju. Za tři, dva, jedna. Go! Nechápu, jak ale mohlo být téma tábora Generation Kill, když Generation Kill je z Iráku. A tam u nás teda nebylo zrovna prostředí jak Generation Kill. Generation Kill, tyjo, tam všichni jezdí v hanvíčkách, celá kolona, ty vole, několik dní. A co jsme viděli vlastně na táboře? Jednu škodovku přestrojenou, tyjo, obrněný auto. Takže to moc jako neodpovídalo tomu Generation Killu. Vlastně je tak vylodění. Grenade! Ty vidíš, já mám vlastně granáty. Já je nepoužívám vůbec. Ani v útáku nic. Tě, já ho jdu kuchnout snad. Jako kuchni. Kole jsme trefili. Ranění. Dobré. O 50. Myslí jako kulomet. Přišli jsme o kulomet. Do jakého vozidla se mám sednout? Ne, on myslí, jestli tady toho chlápka. Joha, takhle to funguje. My přijdeme o ty lidi, co řídí 50, si říct, rozíme si. Mhm. Jdeš do auta. Já ti už jsem v něm. Já ti vidím, jak tam lezeš. No i jo, už jsem v něm, ne, to říkám. Tak čau. Čau. Sorry, byla tam myš. Mhm. No, pavouk, byl tam pavouk. Hele, KKC, to má být asi KFC, jenom nechtěli mít žádný copyright. Tam bych nechtěl být. To nikdo.
Tak čau. Čau. Teď si trochu připadám jak Generation Killu, ale... Jenom trochu. Jen malinko. Hej, ty pitomci fakt skočili. Ne, to je nějaký bug, že jo, vlastně. Že tam nějaký ty kreténi skákají z mostu. Totiž když ho zničíš, tak oni spadnou. Docela vtipné. Tak vylez. Ty první. Já mám, ty máš taky C4 nebo jenom já? Já taky. Tak tam každý dáme jednu C4. A nebo ty můžeš krýt a s tím se já tam budu dávat C4. Ty jsme... Hajzle. Ale. Měl jsi mě krýt. Mně se nechce. Hlavně jsem říkal, že já... Hej, kurva, ty mě nekryješ! Počkej, až tam nalezu. No, až nalezeš takhle pozdě. Au, já už umřu. Žiješ. No jo, ale mám krvavou obrazovku. Odládneš. Kde seš? Jeď. Auči ne. Jeďte. Jeďte. Holy shit. Do auta. Ty jsi mi vlez do auta, co? Jo. To je jedno, ne? Tyhle, ty hoříš. Cože? Vaše auto hoří. Se nedív, když do ní narazilo tři RPG. A jo, naše auto hoří. Sakra, jeď. Vy jste taková pochodeň, ty vado. Aspoň máme světlo na cestu. To máte i ze předu. Tak máme zadní světlo, no. Kurva. A nezabil jsem ani jednoho. Já jo. A už ne, já nechci vylít z toho hořící auta. Mě z toho hořící auto líbí. Jo. Takový, jako takový pocit bezpečí v něm máš. No. Jo. Jo. To znám. A nehrajem doufám na lehký, když jsme u toho. Já myslím, že hrajem. Ty hajzle, proč to dáváš na lehký? To fakt musí člověk být autorem, že jo, aby to... Přesně tak. Ne, nemůžem hrát na lehký. Takže nehrám. Takže na normál? Asi jo. Takže nevíš. Nevím, no, teď jsem ti to říkal. Tak teda hrajem na lehký. Já nevím. Asi jo. Ty, ale nechci. Co ti dělám? Říkáš, že tu hraju na lehký a natáčím to. Tak řešni, že hrajem na hard, to je to, ne? Jo, takhle to určitě vypadá, když hrajem na hard. Tak buď rád, že hrajem, ty jo. Jsem. Ale ještě to vím, že nevím, na kterou obtížnost. Já myslím, že na lehkou. Proč, ale proč bys měl dávat na lehkou něco? I tak nás zabili. Když jsme to už přece dokončili snad i... Nevím, na co jsme to dokončili. Na normál minimálně. Víte, já jsem chtěl zkusit taky ten na lehkou. No, jasný. Tak proč ne, že jo? Proč je natáčím? Ty jedno ne. Jsi někdy někoho viděl natáčet na lehkou nějakou hru? Vlastně. Ježišmarja, co to bylo za magora? To moje auto bouchlo. Čím teďka pojedu? No ničem. Buď radši nebouchlo, když jsi v něm byl. Jste vážně fantastiční. Musím
Je dole. Ne, ne. Jo, zastřelil jsem ho. To je Far Cry, nebo co to je? Ohoho. Kde je najednou ten Frostbite engine? To je, by to muselo proletět jako prase, ta raketa skrz na skrz. Co teďka? No... Evakuace. Jo. Tak kde seš? Čekám, ne. VIP. Chráníme VIP. Ty po nás střílíš? Jo. Překonali jste svůj dosavadní rekord? Na co jsme hráli? Statistiky... Takové skoro... Aspoň, že máme nový rekord, ne? Jak to poznáš, na co jsme hráli? Jenom já to vím. Na co? Neřeknu. Na normál. Vážně. A nelžu. Je asi fakt, že na lehky bychom nemohli mít tolik skóre. Přesně tak. Nevím. Myslím, že vám dvěma by mohlo pomoct nějaké soukromé sezóny. Naše oblíbená mise. Cože? Co tam dáváš? Uvidíš. Já proč? Jen tak. Tak fajn, má to furt natáčet. Ne, stopni. Nebo z toho můžu udělat rychlý zástřih. Ne, dělá si srandu. To čus. Jsem tě sejmul. Ty jsi mě fakt neviděl? Co? Kde seš ty vole? Já tě nevidím. Aha, ty jsi v tom autě? Já si říkám, ty vole, kde seš? To auto vůbec nebylo vidět, víš? Ta. A tak nechci stavit. Rozhodně, tam bys rozhodně ani zastavit nemohl. Tam kdyby se to víš zastavil. Tak střílej, stejně už mám po helikoptéře. To bylo fakt kvalitní.